Tak dnešní utkání, mrzí mě, že jsme prohráli takovýmhle gólem, který jsme soupeři darovali. Ten začátek z naší strany byl hruzostrašný v našem podání. Podržel nás golman, v prvním poločase jsme nehráli dobře, neudrželi jsme míč, jo, vypracovali jsme si jednu šanci, soupeřovi jsme poskytli několik možností, aby vstřelil branky, zůstalo to 1-0. Myslím si, že v druhém poločase jsme podali podstatně lepší výkon, měli jsme více ze hry, škoda, že jsme nedotáhli některé situace do gólových příležitostí a dobývali jsme branku, nepodařilo se, prohráli jsme smolným gólem 1-0 a to mě mrzí. Myslím si, že jsme byli celým zápasem lepším týmem v první poločas, hlavně v prvním poločase, kde jsme si vytvořili 4-5 tutových šancí. Bohužel jsme dali jenom jednu, a i když v finále se ukázalo, že to byla rozhodující branka. Druhý poločas jsme malinko povolili, i přesto jsme měli několik dobrých příležitostí a nechali jsme soupeře víceméně vrátit do hry. Bylo to trošku nervózní ke konci, soupeř si tam vytvořil několik standardních situací po našich chybách a měli i nějaký náznaky šancí, když si myslím, že ne úplně nějakou vyloženou. A myslím si, že přesto, že ten výsledek měl být jednoznačnější, že 1-0 a 3 body zůstaly u nás doma zaslouženě a spravedlivě. Já myslím, že z naší strany špatný začátek. Já jsem v tom sám zavinil dvě největší šance domácích, se klukům omlouvám, teda dvakrát jsem namazal přímo Junkovi do šance, ale i přesto si myslím, že pak jsme hlavně druhou půli hru vyrovnali a domácí druhou půli posledních 20 minut nevěděli, čí jsou a byli rádi, že to ukopali, my si myslím, ale my musíme začít takhle od začátku, příští zápasy, máme za sebou dvě kola, jsou pro nás teda bodově lepší než loni, ale z dvou zápasů máme jeden bod, takže musíme zabrat. Tak já bych celkově zhodnotil to utkání jakoby pozitivně pro nás, bohužel akorát jsme se v závěru strachovali o výsledek, ale jinak vlastně začátek jsme neměli špatný, ale bohužel jsme neproměnili góly, mělo to být 5-0 už od začátku a pak ten zápas vlastně mohl být celkově rozhodnutý. Myslím si, že jsme zaslouženě vyhráli a že jsme byli i lepším mančaftem, jakoby ne až do konce utkání, ale Čavka samozřejmě pak chytla šanci a snažila se aspoň zremizovat to utkání. Do role favoritů jsme pasováni už několik let, my se toho nezříkáme. Samozřejmě chceme hrát nahoře, chceme hrát kolem prvního místa, snažíme se vyhrávat každý utkání a když se nám to bude dařit, tak samozřejmě role favorita asi jo. Myslím, že patříme mezi 4-5 týmů, kteří se poperou o první místo tady v té soutěži. Myslím si, že jak Třeboradice, tak i Motorlet B budou patřit ke špičce soutěže a my jsme s nimi sehráli vyrovnaný zápasy. Dva zápasy jsme vyhráli, myslím, že oba dva zaslouženě, jak s Čavkou, tak s Admirou, těžký soupeři a jsem rád za 6 bodů a myslím si, že, jak říkám, tenhle tým, když bude hrát tak, jak hraje teď a budeme přidávat ty branky, které jsme dneska zahodili a i minulý týden jsme měli několik šancí navíc, tak jednoznačně jsme schopni vyhrávat ty utkání a věřím, že nám ukázali tyhle dva zápasy, že ta kvalita tady je a síla tam je. Tak samozřejmě chceme hrát nahoře, chceme hrát v klidu. Podařilo se nám v létě udělat i několik hráčů, kteří by nám tady v tom cíli měli pomoci. Myslím si, že kádr na to zkušený a dostatečně kvalitní máme, takže já si myslím, že ty ambice nejsou vůbec přehnaný, ale musíme to všecko potvrdit výkonama na hřišti. Honza Micka a Mirek Mašlej jsou stále nebezpeční pro soupeře, i když se jim třeba teďka v úvodu sezony tolik gólově nedaří, tak si myslím, že budou nebezpeční a jsou to naše nejsilnější trumfy dopředu. Samozřejmě jsou tam i hráči, přišli noví hráči, kteří o to budou bojovat, budou taky si myslím nebezpeční a je to dobře, že můžeme mít nějakou alternativu za tyhle dva naše gólostroje. Ale spoléhám na ně a doufáme, že se jim zase začne dařit. No tak já už doufám, že ta konstelace
správná bude, protože vlastně teď už společně jsme vlastně před rokem doplnili nějaký kádr, dá se tak říct, a máme tady i silnou i širokou lavičku, tak doufám, že to dopadne už konečně tenhle rok. Thank you.